Nazdar lidi! Zahrajem si Hazard Ops. A jak vidíte, nejsem sám. Jsem tu z... A? Kdybyste se prostě divili, že proč nikdo nešel slyšet, tak to bylo z důvodu toho, že tady pan James měl co? Sluchátka. Jasně. Že to měl a že to měl takže do tohle videa snad moc nebude kecat. Snad možná vám připadá vtipný, možná ne. U mých videí vám docela asi připadá vtipný, já nevím. Jako jak nechápu to, jestli se vám líbí nebo ne. Když tak můžete napsat do komentu. James tady k té misi, takovýhle. Jamesy. No. Mohl bys tady k tomu něco říct? Tyhle mapy nebo co účelem ty mapy, protože... Hlavní pravidlo je to, nesnažit se chcípnout. To je hlavní. No ale ještě jedna taková věcička. Jako, já jsem to myslel tak, že... To musím vidět jaká. Jako, že jsou zombíci, tak tohle je jedna z příběhových misí, že ano, dá se říct. Jo. Proč příběhových misí? Protože je to... A jinak teďka postupujeme dál. Ano, Další kolo, dalo by se říct. Ne, ještě furt to stejný. ano, tak postupujeme takovýma speciálníma věcma, na kterých není vůbec nic speciálního. Ty dveře se otevřou až tehdy, dokud buď pozabiješ všechny ty Ne. Úzovka, jsem chtěl říct něčího, jsem zastavil kvůli tomu Dominikovi. Ne, přátelé. Kdybyste se tímhle počuli, to bude docela dost umírat, je to z důvodu toho, že... Nehraje to moc dlouho, tak aby byl profesionální. Ano, Než to nechoď tam. Počkej, dobrý. Všeho jsem mrtvý. A účelem hry je vlastně si zastřílet a co nejmíň umří. To se dá tak říct. Bych to vysvětlit nezvládl. Krásné, až mi ukapla slezíčka. Jo, má brokovnici, jo. Kopec mu na furt. Sorry, hej, tebe jsem nestihl. Já bych to zvládl, kdyby opravdu byl. Brácha už to není tak moc zkušený, tak docela dost umírá. Ale když se o tom tak bavíme, kde máš pomocníka? Jamesy, Cože? kde máš pomocníka? Tady.
Nade mnou. Ano, tady jsou takový speciální pomocníci, asi umřel a ty vás chránil. To je všechno. Já Dominiku, ještě tak mluv do toho, budu kecat. Nechoď moc dopředu. Protože nemáš moc chodit dopředu. Protože tam jsou s tím štítem nechci, abys pořád umíral. A to má takže. Teďka postupujeme do 4. kola. Ano. Účelem tohoto kola dostat se téhle tom dveří teďka vidíte na ukázce. Ano. S krásným Hej, běžte vrchem. Počkej, já ten Oba dva. Tady. Tady má? Jo? Takže. Teďko to slyšíte, protože si James sundal sluchátka. A už to vám chtěl poděkovat za jednu takovou věc, nemám pravdu. Aha, počkej chvilku, ne, počkej. Já se healuju teďka. Tak, jo, tady je. To je ten sniper. Já chci od snipery. Tak. Teďka jsme se dostali k těm dveřím. Musíme tak 36 minut, 2 minuty se bránit. Po nás útočí, snaží se nás odříznout. Což my ale nedovolíme. Já chráň, hej, Dominiku, pojď sem. Keně, pojď. Ty chráň tu mou scénu, já budu chránit to, co vyjde z těch dveří. Počkej, když to mám chránit, tady jde sem. No, tam to chráň, já budu chránit, se snažit tam to. Doufám, že máme můj kanál, budete mít snad spoustu videa, doufám, že máte James jako mám video nezapomněl, já mu když tak s tím pomůžu, začátečník. A když se, jestli se mnou dodíváte a znáte to už, tak vám neuvěřitelně děkuju za úžasných 20 odběratelů. To je pro mě krásný číslo kulatý, nevím, jak se vám můžete odděčit. Ale podle mě, že udělám hodinový speciále. Hej, pak uděláme vánoční speciál. Vánoční. Jo a nezapomeňte, že od 1. prosince můžete na stránkách Hazard Ops, pokud teda máte tu hru oficiálně stálo přes stránky, tam bude adventní kalendář, za který třeba 1. datumu, teďka 1. prosince, si odemčete políčko 1. prosince, dostanete nějakou věc, pak půjdete zpátky na Hazard Ops a tam máte poštu, tam vám přijde, dalo by se říct od Santy, nějaký dáreček,
pošta, to odemčete, Dostanete z toho jako random věc. buď puška, kejklíč, obleček, santovský, kung panda a kravinky na peta. A pokud se ptáte, proč to vím, protože já jsem to už jednou měl. Ano, tady pan Jameson už to hraje 3 roky. No 3 roky, ne 2,5, výhra řekl ještě. Jak říčka tím pádem to můžu odcvičit otevírat? Jste neprověřeno. Mám pravdu. Je prověřeno, myslím. Jste neprověřeno. Takže od říčka teda můžete jmenovat ale To bys vole nevěděl, kdyby to neřekl to vydat, co? By to jinak nevěděl, co? No tak vidíš. to je jedno. Nebýt mě bys to nevěděl. Jedno. Což to prostě teleportuje. To taky neteleportuje. Když nebudem pevný, to teleportuje na druhou konec mapy. To taky. My taky. A jsme v bose. Boss? Můžete mu ubrat tehdy, když vystrčí to červený oko, co má zaštítovaný. Které uvidíte za malou chvíli. To oko, to jste teďka viděli uprostřed. Už to vám teleportuje. A ten boss se jmenuje Colossus Turnet. To jsem si všiml. Ty vole, děláš si prdel, prostě vzal tu bazuku. Protože jsem rebel. Právě protože to když snajperkou. Že já mám snajperku. Že mám nábel rukou. Protože to bude snajper. Hej, tohle, jděte na tu tyč. Tu tyč. Vy jste magoři, ty vole. Ale můžeme se užít. Jsem si myslel, že se tam uvidí. A teďka uvidíte krásnou věc. Kůž mimo střelí RPGčko. Velice užitečná věc. Hele, ale máme. Ty máš náboje, hej, ty máš do AVPčka, vole, Gimbos. Co? Máš do AVPčko. Co to máš za pušku, hej? Co Jo. to je sandvičko? Jo, to vím už. UMPčko, ne? Jo, to je UMP 50. Ty vás se třel mu ty lasery, ty vole, to sere už. Já to co vyservoval, to beráš potom, až ten laser končí. A nech vystřelit mě, hej, prosím. Počkej, co? Trev ho. Vidíte, jaký jsme dobrý kamarádi s Jamesem. Úkolem u toho bose je střílet do červených částí, které vysune ze svého. Tak, hurá, už má ty kanonky zničený. Jestli se divíte proč tím snajperkou, tak proto, že líp se mi to zaměřuje. Opět. Dominiku, tam zůstaň. Střílet tím slepem. A čím víc tomu laseru budete, tím víc ten laser vás bude přitahovat. Musím zrovna přebíjet, jo. Já ne. To znamená, že jsem tu dobu střílel snajperkou. Můžete mě střílet snajperkou? Já mám? Proč mi ten posraný pet musí zházet. A už vím! Ten pet hodí granatéry, až ten pet chcípne. Ten tvůj taky chcípl, hej, koukám. Hej,
Ta raketa je moje, jo? Kolik ty bys prajil? Já jsem si teďka všimlý, právě jsem to kolosa dodělal. Ano. Rozbili jsme ho velkým RPG. RPGčkem. RPG. A spíš ne RPG, a spíš bazooka bych řekl. To je jedno. Není RPG a bazooka je široký pojem, je to úplně jináčí věc. Ježiši. Tak řekni Dominikovi, ať si vezme nejlepší snajperku. Pokud si pamatujete na to, jak jsme se bavili o tom adventním kalendáři, tak opět v Robertových popisku jde. Že ano. Ano. Pokud dneska Steenu dáte ještě toto video na net, dám tam i adresu s tím kalendářem. Proč? Počkej. Tyhle hovno vidím. Takže, Teďka budem na úkol, až budem otevřet tam tu bránu, co je tam. Na úkol se probojovat až nahoru. Vítám, mezi tím pojede dolů. No, mohl bys nám prosím říct něco o sniperce, kterou právě držím v ruce? M8, ne? jo, M82 Shorking, ne? Už co to vidíte, co to drží? No to si vem, vole. Nemusím, já to můžu popsat tak a i tak. Vem si to. Právě to, co vidí, co vidíte, co drží Game Boss. Drží nejlepší sniperku ze hry. Dostanete svoje vlastní zbraně a můžete si je vyměňovat. Takže jde tam jet s tím retačákem. Zabijím, právě zabijím, teďka. Nechtěl bych? Ty vole, teďka bude horor. Nejhorší tyto hře je to, jak teda jsou ty granátometníky. Jo, tam ti. Ale vím, že řeknu až po videu, protože to se moc nehodí, tady říkat to video. Poté na ten výtah pomale. Dominiku, pojď. A to jak vidíte, že Dominik je 4. nebo 5. level, přesně nevím. Docela má docela dost skillů na to, že je malý level. Oproti nám. 43 je family. Ještě nechte mi takový nějaký jede. Počkej, já musím zabít, musím mít ještě jeden kill, mám kompletní misi. No dělej. Máš už? Jo, ano. Ale pojď si tady mám ukázat talentky, nebo co to je. To kombo, tady máš kombo, no tak nic. Tvůj petík ho zabil. Jak cípl.
To zmáčko, ne, dřeně. Já jsem to Tak. nezmáčkl. Nahoře. Teďka budeme na úkol toho, docela opět tam, odkud jsme my přišli tam dolů. Ano, Vyjde úplně stejnou cestou, co jsme my přišli, že musíme se probovat až tam, k tomu zelenému kouřu, smogu. ano, tady teďka můžu tady jít na obrazovce. Já jdu nahoru vy dole, jo? Já budu snajpit. Což je asi moje nejoblíbenější, když je ops. Já ho střelím do těla a dám mu headshot, děláš ty tohle. Šoufy. Jo? Třeba jsem mu do těla a headshot. Obce. Ale ještě není... Já mám výhodu, víš proč? Tamhle je zbraň, když nikoho trefíš, ho to zpomalí. Na několik sekund. Takže mám výhodu. Tak. Já už tam jdu, aby se viděli, proti čemu budeme teďka bojovat. Už tam vidíš, ne? Gameboss. Tam u toho smogu. Já vidím. Tyhle, Petíka se chcípl. Tak? Jo. Že je tam vzadu vysnajpnu, bychom to měli lehčí. Tyhle, prd vidím. Tak. Já myslím, že já vidím... Ne! Hej, nahoru! Dominiku, pojď nahoru! Rychle! To nestíneš. Aspoň si vyměň tu snajperku, si vyměň. Ven si tu snajperku. Nemáš zač, si ji vyzkoušet aspoň. Pokud se divíte, proč jsem to teďka mutl, to je to, že mi rodiče, mamka teďka vlezla do pokoje. Já jsem to na pár sekund mutl. To končí, nebudu, můžu hrát dokoliv. Tak. Co říkáš, Dominiku, na tu moji zbraň? Já to jdu skončí to trápení. No, my no, jsem dělal já. Gameboss? No? Proč to vyhodilo? Nevím. Už to tady dělali? Jo. To bylo asi pro to video všechno, ne? Takže to bylo všechno, takže čau. Zdraví vás. Jen A